Já vás taky zdravím. To na mém příspěvku je asi nejzajímavější, že vůbec nesouvisí s rokem 98. Mě v roce 2011 jsem se rozhodl, že já píšu knížku, a sice knížku o svým, nebo o hrdinovi svýho mládí. Tím hrdinou se nestal v politice, jak by vyplývalo z té předchozí fotky, ale v tomto období vlastně o několik let dřív na konci 80. let, kdy jsem se připlet do komunity lidí, kterou on formoval a kdy já jsem zjistil, že je důležitý nějakým způsobem. V tom roce 2011 já jsem o tom asi 6 let přemýšlel, jestli vůbec psát, jak psát a tak dále, a v roce 2011 jsem ho oslovil, je to hrozně rychlý, oslovil vlastně, jestli by se toho nějak účastnil, on řekl, že ne, že nemá zájem a zhruba za asi 6 dní umřel. A takže jsem tak ještě asi rok, dva čekal a pak jsem začal psát tím, že jsem vlastně oslovil asi 80 lidí. To předchozí, to byla jeho žena Juliana, aby mi řekla, jaký byl, aby mi řekla vlastně všechno, co si pamatuje, jaký byl, když bez něho nemohla žít a jaký byl v čase, kdy už s ním vlastně nemohla žít. Snažil jsem se hovořit i s řadou jiných příbuzných, které jsem různě objevoval, třeba s Lídou Padrtovou, aby mi řekla, jak to vypadalo, když jí bylo o 60 let míň a jak to vypadalo, když k ním chodil můj hrdina o něco díl hltat knížky a debaty o umění. Tady ta fotka je mimochodem jeho autoportrét. Hrabal jsem se v pozůstalosti, což bylo asi 10 krabic s dopisem a účty, výstřižky z novin, všechny možný a tak dále, kde jsem objevil třeba fotky, které udělal co by gymnazista třeba fotil otce a řadu jiných fotek. Řekl jsem si, že se nezastavím před ničím. Jedna recenzentka to potom nazvala voyeurismem. Já jsem se hrabal v jeho privátním životě a psal jsem o všem, o čem jsem si myslel, že je důležitý nějakým způsobem. Určitě nešlo vynechat jeho roli, co by vlastně inspirátora a jednoho z lídrů unikátní subkultury kolem zmíněné skupiny. Určitě nešlo vynechat vlastně, nebo jsem se taky nějak víc zajímal o to, kdy si ho kvůli tomu všimli estébáci. Tohle to byl vlastně jeden z hlavních, který se jmenoval Václav Duchač, který měl asi 1,60 m a byl hodně agresivní, říkají a pamětníci. Tady jsem oslovoval vlastně máničky na penzi anebo haldické vězně na penzi. Němiž můj hrdina sdílel celu a
vařil si čaje ve vězení. Oslovoval jsem i vlastně undergroundovou přípravku z 80. let. Oni si říkali druhá generace undergroundu a tadyhle je jejich tvor. Pročítal jsem články vlastně o tom, kdo se je vítr a sklízí bouři. Všechny možné články, noviny, časopisy z 80. a 70. let. Navštívil jsem vlastně obydlí svého hrdiny, které po jeho kolika 20 letech, 30 letech vlastně užívání nedopadlo úplně nejlíp. Tohle je jeho dcera Františka, která se to teď snaží nějak dát dohromady. Pak jsem psal jsem hrozně dlouho, já nevím, rok nebo rok a půl v Rumunsku, v Praze a mám se mnou kvůli tomu rozvedla žena, protože jsem fakt psal furt a, no, a tohle je výsledek, který vyšel v říjnu, vlastně v říjnu loňského roku.